Dobrý den, nacházíme se v prosuněných Vysočanech a já vám chci ukázat zrekonstruovaný byt v Cihlovém domě. Jmenuji se Petr Šoupal a jsem realitní makléř kanceláře Remax Alpha. Dvoupokojový byt se nachází ve třetím patře tohoto domu a patří k němu i balkon a sklep. Pojďme se na něj společně podívat. Tak jak se vám byt líbí? Věřím, že jste taky nadšeni i těmi překrásnými parketovými podlahami. Zavolejte mi a domluvte si časové prohlídky. Těším se na vás.